Pane Chovanec, tým se vrací po třech utkáních na hřištích soupeřů do Generali Areny. Všechna tři utkání na hřištích soupeřů tým zvládl, Sparta vyhrála. Obecně dá se říct, že na hřištích soupeřů Sparta zvládá těžká utkání. Výhra v Olomouci, na Slavii, naposledy na Bohemians. Dá se říct, proč Spartě se daří v této sezóně na hřištích soupeřů, nebo nacházíte v tom nějaký společný jmenovatel? Tak ani ne, tak my v podstatě se snažíme produkovat tu samou hru jako doma, ale tohle sezónu zkrátka i to štěstí je trošku odklonění od nás. Pravdou může být to, že ty soupeři, kteří s námi přicasují sem, tak jsou v rozestavení daleko víc defenzivnějším, hrajou víc dozadu, než to bývá obvykle v domácích prostředích, takže určitě nějaký rozdíl v tom bude. Pro nás je, nedokážeme hned třeba z první nebo z druhé šance střelit branku a toho soupeře otevřít a dostáváme strašně laciné branky v domácím prostředí a pak nás to stojí strašně moc sil, ty zápasy budou otáčet nebo remizovat a Je to daleko složitější, si myslím, doma. No. Nemáme ani takovou, ještě si myslím, formu, hlavně v záložní řadě, prosadit se a vytvářet si daleko víc šancí, že k tomu, nebo více ještě se pokoušet to zakončení. Pracujeme na tom, ale věřím tomu, že v těch následujících zápasech se nám to povede. Očekáváte defenzivnější pojetí hry i od Ústí nad Labem? Tak každý, kdo sem jede, tak prezentuje, že ne. A nakonec potom je ta realita je jiná, ale s tím se nenají dělat a ani se nedivím svým kolegům. V podstatě každý hraje o ten svůj úspěch a vždycky je úspěch se Spartou je ceněn daleko víc než s kýmkoliv jiný, takže my se musíme koncentrovat sami na sebe a zlepšit tu naši útočnou a přechodovou fázi a tu činnost. To je v podstatě pro nás daleko víc klíčovější, než s čím přijde soupeř. Sparta střílí v evropských pohárech dost gólů, vítězí i remizuje, když nastřílí tři. V posledních dvou zápasech v domácí soutěži výhra 2-1, 1-0. Slibujete si od toho, že se útočníkům daří střílet branky v evropských pohárech, i to, že to mohou přinést do domácí soutěže? Tak byl bych rád, ale je to opravdu důležité, jak budeme hrát my jako celek kompletně a potom určitě i snáš se může dávat útočníkům branky a musíme se o to víc snažit, víc se tlačit do zakončení, víc do většího rizika, do uvolnění a je pravdou je taky to, že ty naši některý hráči nejsou úplně uvolnění, nejsou úplně v takový tom top formě, že neustále jsme pod tlakem, jak je to všechno špatně, jak hrajeme špatně, jaký máme problémy. Takže ono se jednoduše nehraje tým našim hráčům. Takže, ale nicméně každý vítězství a každý zlepšení výkon by měl dodat větší sebevědomí a to sebevědomí přenést na hřiště k té zodpovědnosti a té taktické disciplíně. A když tohle to bude a sedne si to, tak máme velkou možnost střílet i víc branek. Poslední otázka, jaký je zdravotní stav mužstva, co vám dělá starosti před utkáním s Ústí nad Labem? Tak starosti mi dělá Ondra Kušnír, který se zranil na Bohemce a nemohl s náma cestovat ani do Lozán, ale věřím, že ještě v těch závěrečných zápasech, těch pěti, co nás čekají, tak že ještě nastoupí. Po včerejším zápase asi bude mít problémy Kamil Vacek, který už o poločase se stěžoval na bolesti kolene. Ten odehrál spoustu těžkých zápasů a ty typ hráče, který hraje na doraz a odevzdá vždycky na hřiště všechno, takže tam uvidíme, jakým stavu bude a pak se rozhodneme těsně před zápasem, jak budeme na to reagovat.